Pěkně vítám. Dneska mám 26. června. Ale tady jsem měl sloupcové nějaký angrež nebo rybíc, nevím. Uhynul prostě, nevyrazil, neobrazil letos. Tečka. Ale ta podnož, ta meruzalka, vyhnala prostě takovýhle parádní špice. Takže není nic ztraceno, není to žádná škoda vlastně. A já se na to budu pokoušet naroubovat. Už jsem to rouboval, už jsem to zkoušel, mám na to asi tak 50% šance, že se mi to chytá, protože žádný odborník na to rozhodně nejsem. Ale jako se vším, když nedělá, nic neskazí, a pokud to nebudu dělat, tak se to nenaučím. Takže hledám nějaký postup, jo, zhruba. Vzhledem k tomu, že tady mám 5 možností. A vlastně můžu udělat 5 různých stylů roubování, tak je to ideální na to, aby jsem si udělal nějaký svůj postup, nebo nějaký postup, který prostě bude fungovat. Jo. Já si jdu prostudovat ty, co se mi chytli, jak je tam třeba s olistěním a tak. Hele, 1, 2, 3, 4 očka tam nechám a tohle seřízneme. Tak. No, použijem nějakou pásku, ještě nevím jakou. Já bych tady použil nejradši tu čínskou, ale... Takže si to tam dám, aby pletiva seděly na sebe, takže na nějaký kraj si to chytnu. Tak. A aby tady zase přečuhoval ten řez jeden. Takže to je takhle. Takhle. Aby to mělo snahu si zavalit ze zhora. Tak. Drž prčka. Uvidíme. Ona jak je to teď, tak se to nesmí moc přitahovat, protože ono to je dost jakoby čerstvý, nebo jak to nazvat. A je to náchylný na zlomení a tak. Já to takhle jenom uchytím a přitáhnu to ještě jinou páskou. Tak. A mu to červenou, protože jsem si nějak oblíbil teď. Takže to je červenákem. Není to ono, ta páska, já potřebuji jinou, lepší pásku na to. Takže to zamáznu, ale tahle páska není ono, správně ořechový, to prostě cítím. No a teď já to normálně zabalím, aby to nevysychalo, tak tam udělám takový igelitový pytlík. Jo, takhle. Ještě kousek, takhle. Jo, a teď se odtud nedostane voda,
ale ani se tam nedostane voda. Takže je to takový sichr čichr. Tak. Tak kdyby se s tím dělali v tom v zahradnictví, nebo tam, kde to dělají, tak se neviděla ani neživou, ani slunou vodu. Ale nám je to jedno, ne? My to děláme pro pocit. Tak, že zase to oholíme. Uchneme. Stříhnu ji tady. Takže si najdu podobně tlustej jakoby roub. A ze stejného angreštu, aby se měl všechno stejný a nemusel popisovat každou rostlinu zvlášť. Tak. Cvak. Jo. Necháme tam zase, já nevím, 4 pupeny, 1, 2, 3, 4, pic. Ostny si ucvakám. A listy taky. Tak. Teď si říznu tohle. Tak, zase úplně stejně. Dobré. Kaš, jo, to je nařízném. Tak, zkusíme tentokrát jinou pásku. Tato páska se mi zdála nešťastná, ta červená. Protože ona je to takový hodně měkký, no. Takže člověk na to nemůže moc tlačit, ale potřebuje to mít dobře utažený. Tak zkusíme se číněna. No, číněna vypadá v pohodě. Aha. Vypadá v pohodě, ale... Je to taková... práce... svazácká. Tak. Co bych potřeboval? Přetočíme nějakou jinou tyčku, to by to šlo dobře. Tak, zase to zaplácneme. Je dobrý, že přes tu pásku člověk vidí, krásně. Tak. Takže člověk vidí, jestli to je živý nebo není. To je taková šmakuláda tady to. Hrozná. Tak, necháme bejt. Jdeme další. Tak. Tak.
ještě rozříznout. Tak. Tak zkoušíme pomocní katušku, jestli to bude lepší. Možná, že by bylo lepší jenom na sílu. Jako je to lepší určitě, než když to patlám rukou, no. 100% tak. To je úplně jasný, jo. Tady tomu věřím třeba hodně. Tady tomu si myslím, že úplně perfektní. Tak, ukaž. Tak, až máme poslední. Smyk. Au, au, au. Ostinky. Zkrátit. Šup. Tak jdeme to zkusit. Tak. Tak co myslíte? Z 5 pokusů kolik jich vyjde? Já doufám, že aspoň 3. Tak.
Tak. Tak. Hotov son. Takže tady máme 5 pokusů s angreštama. Napíšeme si tu lulku a útěk. Takže za 3 týdny už by mělo být poznat, jestli se to chytlo. Takže někdy budeme počítat 21. července. Jo, něco takového. A to samé je i tady s naroubovanýma stromkama. Nebo naočkovanýma. Takže to bude zajímavý. Čus prdus. Pěkně vítám. Dneska máme 23. července. Tady jsem Angrešt Mix a kdy jsem to dělal? 6.6. 6.6. jsem tady rouboval Angrešty na Meruzalku. Myslím si, že tahle se podařila. Tahle se taky podařila. Tahle, tady má očko, je to vidět, že jede, takže teď dám tak pade na pade. A tady ty dvě se nepodařily. Hodně obrazil ta meruzalka, nemá to kam hnát, jo. Takže jo, odrbal jsem všechny tady ty listy, když jsem si skoro jistý, že se mi to chytlo, tak jsem odrbal ty listy, ať to žene do té ahojí, jo. A jdu přeroubovat ještě tady ty dvě, myslím si, že to není furt pozdě. A jsme na nějakých 50% úspěšnosti, tak se toho nebojíme. Jdem na to. Budu to dělat asi obdobným způsobem. Nebudu řešit odrůdu, zatím se to chci naučit. Rozbalíme si to, jestli se nemýlím. Ale spíš se nemýlím. Ale voda to není, není to jako vyschlý tohle. Vysloveně, že by to bylo. Ale tady ten třeba vypadá jako, no já se to možná měl nechat normálně. No nic, zkusíme se kouknout na to dolejc. Třeba jsem to uspěchal teďko, ne? Třeba jsem to uspěchal. Koukneme, jestli tam bude nějaký náznak srůstu, anebo náznak něčeho. Ty hele, ona to drží. Tady je ještě jedno očko, tak dvě očka. Normálně já to jdu zafáčovat. A nechám to bejt. Já myslím, že ona to je OK. Ale já to... Když už, tak už. Já to tady takhle volámu. Teď on to znovu převinu a zabezpečím. Ale zdá se mi to, že to je OK. To si kousek odtrhnu. Dobroš. Takže tady ta se mi zdá prostě dobrá. Jo. Tak. Přehodím přes to zase letenku, aby to nevysychalo.
takový pitlík z toho udělám. A vůbec to nebudu řešit. Tak ten druhý já nevím, no jestli... Koukneme se na to, to bude nejjednodušší. Když už se tady rozpitval jednu, tak rozpitváme ještě jednu. Tak. Taky si to takhle šmikneme. Ty já co to taky drží? A tohle se 100% zabaluje. Tak já nevím, hele, pojďte se na to kouknout. Normálně je vidět, že se tady zabaluje, jo. Tady, ukažte, tak. Takže se to podle mě chytá. Akorát, že to potřebuje další čas, tak já otrhám tady ty hajzlíky. Taky úplně to samé, co vedle. A znovu to přebalím, jo. A udělám to znovu a trošku líp. Ale podle mě to prostě drží. Mám tady tu elektrikářskou pásku. Tak já zabalím to s tou, protože s touhle mě to teď poslední dobou docela baví, s touhle páskou. Ona je taková jakoby hodně elastická. Dá se hodně jako natahovat. Tak je takhle. Takhle, nechám to úplně takhle a přebalíme to zase tohle, uděláme z toho pytlík. Já si budu muset objednat z obalových materiálů, oni mají takový ty pytlíčky, feťáčky, ty by na tohle byly úplně perfektní, jenom bych ho takhle dal, šup, stojí to korunu nebo 20 halířů nebo kolik, nevím, a byl by pokoj. Takže hele, takhle to takhle zabalím. Šup. A dáme jeden do prostředka, to nevysychá. Šup. A je to. A máme asi opravíno, no. Jsem na to moc zvědavý, tady to já tady ještě jednou připnu. Hotovo. Takže roubování, očkování, jak vypadá, tak si myslím, že jsem se možná unáhlil, no, tady s tím, protože to jsou nějaký dva jiný, tři jiný druhy, to angreštu než támhle ten.
Uvidíme. Je to zase test. Takže necelý, je to tak 3 týdny. Ale mně se opravdu zdá, že ta rána je skoro zacelená. A že jenom musí věc ty pupeny. Tak jo, stačilo.